na koni. To byl jaký trik, Šmudlo? Jedu na koni. Jo, počkej. Jo, to bylo pěkný, jo, to bylo pěkný. To se mi líbilo, ta. Tohle už se mi zdálo trošku jako trik, jo. Kdybych měl tohle postižený, Za mladá. Bez problémů. Kočko, opět to odnes strop. tak já mu takový úplně lepší. A pořád se točí. Do toho na mlásníka. Dobrý, půjč to, Šmudlo, trenérovi. A počkej, musím si tam nahlásit, co to bude za trik. Víta. Díky, který báze, ale to nemáme To krásný. Šmudlo, přines to, je to v našem pokoji. Pozor, už se to rozjíždí, pozor. Ne, to mám zase to. Obrácím to, což je to, tam si pozvat máte. To vám spolu závat, víš? No ale na média to moc nepůjde, asi koukám, no. No, co ty nesmí na té kameře? No, to Šmudlo. počkej, kocoru, nech tu pomazánku. No, už se to rozjíždí, už se to rozjíždí. Motýl. Tak takže vy, vážení a milí, viděli jsme motýl. Dělej, Šmudlo. A bez vody nejde, bez očí se nedá dívat, bez radosti nejdeš žít. Ať je tak, nebo tak, se života vždyť. Utři si to trošku pořádně, trošku si to. Šmudlo. Tak, a už točíš. Tam musí být to. Já mám takovou schopnost, že se dokážu teleportovat. No a já jsem smrtná. Já mám takovou schopnost, že se rychle a já jsem smrtná. Ale když to vypítáte, si ty se našeho souseda. To víc. Já jsem smrtná. My máme jenom včera náhodou pár dní v roce svůj baráku, ale já jsme na svou štáku. A jaký? To má dobré třeba. A co počítáš? Tady už mazíte GTAčko. Pane PlayStation. Hej, mazíte GTAčko. Jste veterán. GTA to je hra. Co dělám? A jdete Hej, máme svěděte to, jo? Marko, já už jsem nikoho neviděl. Já tu jsem měl hrdina, já jsem Henko. Já tu jsem měl zbránko. Každý z nás má jednu zbránku. Jste rádi, že Jakou jste měl zbraň? Jakou jste měl zbraň? musíš umět se všema. Na co? Na jste přávavky. Domován, roztačák, bazuku, kalašník. Sniper. Což je tak, já to
všechny, ne? Mě to dá dobrý. Jaká byla vaše oblíbená? Já jsem byl rád, jaká devítka na kuličky? 8. Na 9 kuličky, ty jsi Toho jsem vzali z protekce, nebo asi obojí. Já jsem vítka jako dneska. Vyrážíme do města. Vojto, mohl jsi si vzít Petíka na sebe. Sýr, hermelín, jo, ty jsi si vzal Peťu, jo, Čapíno, jo. No jo. Jdeme. Dusty, žádný courání. Čapíno si lišácky vybral toho nejtěžšího. Jdeme. Poslední nákup. A jdeme na trénink. Víď, Víťo. Poslední nákup a jdeme na trénink. Ty nevíš, jo. Kocoure, co se tam líbáš? Ježišmarja. Jo, počkej, vy tady hledíte Dustyho, jo. Ale Dusty nemá rád kočky. Ne. Kocoure. Ne, Dusty. Ne, je to Dusty, ale s melírem. Dusty s melírem, no, ty abys tady nebyl, viď? No, ty abys tady nebyl. Dusty, Máš melír? prej máš melír. Prej máš melír, tamhle ležíš prej, nebo co? Já žádný melír nemám. Já vím. Je to on, ale má melír. Je to on. Ješmudlo, ono se to otevřelo, viď? To je věc, viď? No, to se to otevřelo. Proč všechno točíte? Já jsem jim dával 10 korun. Netočte to. Musíme tam mít zdokumentovaný všechno přece. točíte? Počkej, dej dáme Čapína, Čapíno neskákej, zastav se. Šima. Není tam důležité. Já jsem důležitý. Jdeme. Povozte se na autíčku za 10, viď, kočko, Dane? Tak počkej, to by nikdo nečekal, naše miminka. To by nikdo nečekal. Zapni to, přepni to, podřaď. Podřaď, no. Kočko, Dane, zatrup si taky, zatrup si. Tu, nic? Jo. Pučo, světla svítí? Jo. Světla svítí, stírače stírají. A to mi nemusí říkat, to přece vidím, ne? Tak už nás máte plný zuby, tak už jdeme, no. Ostřikovače fungují, tak jdeme.